Čest, já jsem Nusfa a tohle video je kompletní clickbait. Yo. Možná se ptáte, Nusfo, ale proč bys ty dělal clickbaity, vždyť ty to přece nemáš zapotřebí a hlavně, jaký je ten teda důvod toho, že jsi to natočil tohleto video? Je to hlavně ten důvod, že mě štve, že všechny má ostatní videa, které nejsou creepypasty, jsou málo sledovaná a celkově jsou podceňovaná. Teď o sobě nechci nějak říkat, že mám nějaký úžasný video a tak dále, samozřejmě jsou o hodně lepší tvůrci, ale chtěl bych, aby to bylo nějak tak vyrovnaný. Taky chápu, že vás to třeba tak moc nezajímá, právě jako creepypasty. A proto bych chtěl začít dělat i herní videa. Zpátky bych je chtěl zase dát na můj kanál, ale nebyly by tak častý. Což by bylo celkem fajn, nemyslíte? A teďka, jak vidíte, nejste úplně slepí. Tak vidíte, že hrajeme Assassin's Creed 2. Assassin's Creed 2 je fajn hra, hodně fajn. A zvolil jsem si ji právě teď na to, jenom abychom si tak popovídali. A já bych si zaskákal. No. Půjdem do Benátek nebo Florencie? Půjdem do Florencie, no tam hodně radši. Florencie mám mnohem radši než Benátky, i když Benátky jsou samozřejmě taky hezký. Ale víte jak, Florencie je Florencie, je tam Santa Maria, na kterou jsme teda už lezli na streamu, ale tak to je snad jedno, kde na ní lezeme a kdy na ní lezeme, stejně to je nejkrásnější budova v celém Assassin's Creed 2. No a o čem bych tady teďka chtěl teda mluvit? Chtěl bych tady mluvit hlavně o tom, že bych chtěl teda začít, jak už jsem již říkal, nějakou herní sérii a přemýšlel jsem, že bych začal Prince of Persia Warrior Within. Warrior Within, pokud jste hodně skalní fanoušci, to ani nechci moc říkat, spíš diváci, a tak, ježiš, pojď, kamaráde, zkus to, no, vidíš to, asi mrtvej, neměl jsi mě vůbec štvát. Tak pokud jste teda skalní fanoušci, anebo diváci, to je jedno, jak chcete vy, tak víte, že už jsem to natáčel jednou, ale vyšel z toho jenom jeden díl a ten měl asi 30 zhlédnutí. Což je celkem smutný. Vy si můžete říkat, že vás by to bavilo a tak dále, ale já se ano, dívám se na zhlédnutí, ano, dívám se na zhlédnutí, ale není to proto, že by jsem z toho měl nějaký peníze a tak dále. Já se nemám ani korunu, ani cent, nemám z toho ani vindru, jak se říká. Ale chci, aby ty videa byly sledovaný samozřejmě, aby to aspoň někdo ocenil. Když dám do toho nějakou práci, tak bych byl moc rád, kdyby byla nějak aspoň trošičku oceněná. Hele, a tam bychom si mohli vylézt. Co vy na to? To jdeme tam. Takže bych mohl teda začít toho prince z Perzie, Warrior Within. Hrál jsem to teda už na PS2, takže už nějak vím, o co tam jde, samozřejmě je to stará hra, ale je to fajn hra. Je to hodně fajn hra a myslím si, že kdyby vás to bavilo, tak by to bavilo i mě, když mě to bude bavit nejspíš. Záleží na tom, jak to vezmete vy, pokud to nepřijmete, no tak z toho udělám jeden díl, no a další už nevyjde, takže... Takže z toho může být celá série, anebo taky jenom jeden díl. No, ale plánoval jsem teda, hele, Santa Maria Novela, Assassino, to víš. Jinak plánoval jsem samozřejmě, že bych natočil i něco jiného. Plánoval jsem dokonce i tady toho Assassina, jenom je to tak strašně moc dlouhý a to by vás nebavilo, to už vím teďka. Takže tak, ale samozřejmě nějaký další hry i budou, já nevím, Bioshock Infinite, Tomb Raider 2013, protože to mám hodně rád tu hru. Záleží jenom na vás, no. Je to hlavně opravdu na vás, jak vás to bude bavit. Pokud vás to bavit nebude, tak já se ani nebudu obtěžovat to nějak dělat. Ale je tady ten. A tak vylezeme si nejdřív úplně nahoru, co vy na to? Jo. Je to krásný výhled. Jinak doufám, že bude zvuk v pohodě, pokud není zvuk úplně vyladěný a takhle, tak to se omlouvám. Ale natočím přece jenom creepypastu a je to pro mě trošičku něco jiného, než když ještě u toho hraju. Dobrý den. Pane, tohle to je orel. Tak to skočíme to? Kdo by vás to skočil? Uí.
tady si prostě sedí na lavice. Jo, nejsem blázen, on tady běhám jak idiot. Dobrý, hele, tak řeknu ti teda pár slovíček a za 500 mi to... Cože? 50%, jo takhle. Kurník. Toto jsem si myslel, že mi to teda promine víc. A že o ně bude říkat teda o hodně lepší věci, ale tak to se dá dělat. Jak co tady máme za to ze zbraně? 10 léků, hrací nože, hele, máme tady hrací nože. Fkem se myslím, že označují nepřátelé. Bylo to Fkem. V Assassin's Creed 1 to bylo Fkem. Oh, dobrý. Dáme si čepele, samozřejmě. Čepele, dobrý. Pane, kde pak jste, já bych si rád od vás vzal moji dýku. Ale tady jsou teďka lidi. Pokud tady skočím, jo? Víte, kdo za to může? Já za to můžu, protože jsem asasino. Tak a teď tě prohledám, kamaráde. A doufám, že mi vrátíš moji dýku. Nevrátil. Kurník. No tak prohledám ještě tady ty pány, třeba tam mají něco, co mě zajímalo. Ale tady throwing knives. Další throwing knife. Oni mají u sebe nějak hodně těch knifeů. Další. Dobrý den, nebojte se mě, pane Rolník. Já vím, že mám hodně lepší hadry než vy, protože mám sakra asasinský hadry, teda asasinský Altairovi hadry a samozřejmě i asasinský. Kamaráde! Co to bezobole? Co to bezoboleš, brácho? Padej! Ať už to nevidím. Jo, Assassin's Creed 2 je fajn hra. Strašně fajn. Tady to město žije něco jako v Unity. Unity byl taky hezká hra. Moc hezký město. Ten bude říkat get down. Kamaráde, to bych víc tebou radši neříkal. Jo. No, spadni dolů, já si pro tu tvoji díku půjdu. Koukejte, jak padá dolů. La. Je to nějaké seno, do kterého bych mohl skočit? Nejspíš, jo, tady je. A, škoda. Dobrý den, pane, rád bych vás prohledal. Děkuji. Jo, já už tady mluvím už docela o blbostech. Vlastně to, co jsem chtěl říct, to už jsem dávno řekl, teď už tady můžu jenom hrát, ale to si nejspíš máme na příště. Já si ještě udělám nějakou věžičku, půjdeme ještě k jedné věžičce. Ježiš, já tady to ještě mám, no tak tady máme třeba věžičku. A potom to ukončíme. A do té doby ještě můžu trošičku mluvit. No. Abych teda dopověděl úplně všechno a abych to nějak shrnul, no doufám, že už jsem to teda udělal několikrát. Doufám, že jsem tady tím videem, že jsem vás s tímhle videem nějak neunudil. A samozřejmě tohle není nějaký gameplay, není to ani let's play, takže pokud si myslíte, že tohle ten můj komentář je nějak úplně nudný a tak dále, tak se nebojte, protože trošičku jiný to bude, když budu natáčet přece jenom už let's play. Tady to je jedno povídací video, u kterého jsem si popravdě nedal nějak moc záležet. Není tady co moc komentovat, maximálně to, jak tady lezu po zdech a zabijím lidi, což mi samozřejmě trošičku připomíná Spider-Man, že ten lidi nezabíjí. Vidíte, jak odbočuji pořád od tématu. Tady je něco hodně podobného Santa Marie, ale no to je jedno. My si půjdeme pro tu věžičku. Ježiš, už jsem jasně překročil. Já se pořád ty věžičky totiž pletu s mým hlavním úkolem. To je můj problém, no. Takže, abych to ještě nějak zhrnul. Mám v plánu točit i nějaký jiný videa než creepypasty. I přesto, že vím, že prostě nebudou sledovaný. Ano, Ezio, jsi vážně idiot. I když vím, že nebudou sledovaný, tak co se dá dělat? Já bych je točit chtěl, ale samozřejmě, pokud to bude nějaký
hodně špatný, což znamená, že tam budu mít třeba 50 zhlédnutí, tak to asi točit nebudu, protože o to nemáte zájem a bylo by naprosto zbytečný by bylo, kdybych to ten svůj kanál spal a tam radši udělám creepypastu. Ale jinak omlouvám se, že dneska nevyšla creepypasta, je pátek, mělo vyjít nový video, vyšlo tohle, nebojte se, v pondělí už vyjde 100% creepypasta, nebudu vás nějak otravovat, ale samozřejmě pokud to na tomhle videu bude nějaký pozitivní replay, pokud nějaký feedback, co jsem chtěl říct, pokud na tomhle videu bude nějaký pozitivní feedback, dobrý den pánové, tak budu moc rád a natočím teda toho Princess Perzie Warrior Wiffin. No, takže pokud chcete, abych teda natočil toho Princess Perzie, napište mi do komentářů a já si to teda rozmyslím, ale myslím si, že to natočím tak nebo tak. A ten první díl bude takový ten pilotní zkouškovací, vidíte to, jo? Ani už nemám mluvit, zkouškovací, opravdu jsem řekl zkouškovací, zkoušecí. Bude to taková primitivní zkouška, jestli vás to bude bavit, anebo ne. Pokud ano, tak budu v tom pokračovat, pokud ne, tak budou jenom creepypasty, záhady a tak dále, to co vás prostě zajímá. Děkuju, že jste se na tohle krásné video dívali, úplně zbytečný video. Jasně, Ezio, tak sedni si, dobře. On se ani nesedne. Ezio, sedaj. No dobře, tak nic. No, děkuji, že jste se na tohle video podívali, mějte se hezky, mějte se krásně. Napište mi do komentářů, jestli chcete nějakou hru a jestli hlavně chcete toho prince. A zatím. Zdar, zdar. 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 Cože? Zdar.